Krásný den, vážení diváci, všechny vás zdravíme a dneska vítám ve studiu manžele Vincourovi. Dobrý den. Dobrý den. To téma, které jsme už tady otevřeli, tak to jsou zvířata. Vy jste zastánci, obránci, ochránci a upozorňovači veřejného prostoru na téma zvířata. Řekl jsem to dobře? Řekl jste to přesně. Chtěla bys dodat něco, Míša? Zkuste to rozvinout. Co vy vlastně děláte všechno? Protože vy toho děláte fakt hodně. Pro zvířata i pro nás lidi. No, tak když jsme se s Míšou poznali, tak po nějaké době poznali jsme se oba jako vegani a po nějaké době jsme si říkali, že nám nestačí jenom vlastně nekonzumovat ty zvířata, ale cítili jsme potřebu po shlédnutí nějakých dokumentů pro ně začít něco dělat. Takže jsme založili organizaci s názvem Zvířata nejíme a začali jsme se věnovat osvětě k tomuhle tématu. Začali jsme natáčet různý záběry zvířat z českých chovů, z toho pak spolu s dalšími lidmi jsme vytvořili dokument svědectví. Vydali jsme taky knížku Nesvoboda, která vlastně je o tomhle tématu. Takže tak se snažíme jako možná píchat do vosího hnízda, do toho, co vlastně živočišný průmysl před běžnou veřejností se snaží skrýt, tak my se to snažíme odkrývat. Aby se lidi na základě toho potom mohli rozhodnout, jestli se na tom chtějí podílet nebo ne, protože vlastně člověk, který konzumuje zvířata nebo je jakkoliv nosí nebo je vlastně používá v rámci nějakých kosmetických přípravků, tak se na tom vlastně podílí taky. Akorát, jak jste to říkal vy, než jsme zapli ty kamery, tak vlastně je to skrytý, že to běží na pozadí, ty lidi si to neuvědomují, tak my se snažíme právě jim to jako zvědomit a ukázat. No, protože možná pro diváky jsem popisoval situaci, kdy jak žijeme ten běžný život a mnohdy je to prostě rušné, rychlé, mnoho věcí, které člověk potřebuje zařizovat, tak si vlastně ani neuvědomuje, kolik různých produktů používá, ať jsou to kosmetické nebo jakékoliv jiné, které jsou, řekněme, pro lidi víceméně bezpečné díky tomu, že byly testované na zvířatech, že tam existují nějaké jako procedury, kterýma se to připravuje tak, aby se to vyzkoušelo přes ty zvířata. A to asi nebude jenom tohle, bude těch věcí spousta. Tak pojďme zkusit říct nějaké vaše jako zkušenosti, co jste nazbírali za tu dobu, co se tím zabýváte, aby třeba divák nebo divačka, kteří vlastně to téma vůbec nevnímají, jsou v totálním letu, tak zkuste teďka, jako kdybyste mluvili s někým poprvé, říct, na co jste přišli a co se vlastně děje. Tak já jsem vystudoval střední zemědělskou školu, ale šel jsem tam kvůli oboru ochrana životního prostředí, takže jsem se vlastně trošku střetnul i s tím živočišným průmyslem a vlastně po roce té školy jsem začal být vegetarián, protože i když jsem to neměl tak do hloubky, nepřemýšlel jsem o tom tolik, žil jsem ten běžný život, tak vlastně se mě to začalo dotýkat a nechtěl jsem tohle podporovat. Takže jsem se stal vegetariánem a pak uplynulo spoustu let, než jsem došel k tomu, že vlastně nechci podporovat ani ten mléčný průmysl, ani ten vaječný průmysl, vlastně protože všechny ty zvířata, které jsou využívány v tomhle odvětví, tak skončí na stejných jatkách, všechny je zabijou, takže jsem nechtěl být vůbec součástí tohohle, vlastně sám pro sebe, pro svoji duši, pro svoje tělo jsem nechtěl tohle podporovat a vlastně ten touha být víc aktivní přišel až s tím setkáním s Míšou, kdy jsme chtěli těm zvířatům víc pomáhat. A čím víc jsme šli do hloubky, tím víc to bylo bolestivý, že vlastně. Je úplně jiný, si myslím, člověku ukázat nějaký záběry nebo mu o tom povídat a jít přímo do toho chovu za těma zvířatama a podívat se jim do očí. Takže tohle se snažíme jako předávat těm lidem, odkrývat jim ty naše zkušenosti, které tou cestou jako sbíráme. A vy jste se vlastně ptal na to, jaký jsme nazbírali teda ty zkušenosti nebo vědomosti. Tak já si pamatuju, když jsme právě projevili nějaký první zájem o to, jít za těma zvířatama konkrétně, protože do té doby nám přišlo, že tady v České republice není až tolik třeba jakoby záběrů toho, co se děje zvířatům, že je to spíš tak jako přejímaný ze zahraničí, ať už videa nebo fotky. Takže jsme se rozhodli, my bydlíme ve vesnici a kousíček
máme chov s kuřátkama, tak jsme se rozhodli, že se pojedeme podívat přímo za nima tam. A vlastně začínali jsme, že jsme obcházeli ty podniky jako zvenku, teď jsme naráželi na obrovský popelnice narvaný těma tělíčkama mrtvejma, který tam ty zaměstnanci každý den sbírají. Takže jsme byli v obrovském šoku a bylo to úplně jako facka, protože najednou tam ty zvířata vidíte. Není to jenom něco abstraktního, ale vidíte ty konkrétní jedince. Potom nahlídnete do té haly a vidíte, v jakých jako podmínkách tam musí žít a jak vypadají ty jejich těla, jak jsou deformovaný, protože zrovna, když jsem zmínila ty kuřátka, tak kuřátka jsou šlechtěný tak, aby vlastně za měsíc nabyly neuvěřitelně nepřirozených rozměrů. A oni tím vlastně tou stavbou těla, tak se jim velmi jako brzy začnou lámat nožičky, protože neunesou ty obrovskou především prsní svalovinu, která tvoří 20% váhy tělesný, tak ji neunesou, začnou se bortit pod svýma nohama. Teď vidíte jako strašný zvířata v strašném stavu, jak už psychickým, to třeba si myslím, že na tom jsou hodně špatně slepičky, které musí být v hale nějakých 16 až 18 měsíců, než je odvezou na jatka kvůli produkci vajec, tak ty vlastně postupem času úplně jako zešílí z toho prostředí, že ze začátku jsou to takový jako hravý kuřátka, který všechno zajímá, ale pak to prostředí je tak strašně jako psychicky semele, že pak si koukáte na bytosti, které jsou opravdu úplně jako šílený, rozhodí jakýkoliv menší, sebe menší hluk, tak oni jsou vyplašený, je to něco strašného. Takže jsme tohle to začali postupem času odkrývat a vlastně nám z toho bylo hůř a hůř a byli jsme v hrozném jako šoku, co vůbec lidi jsou schopní jako tolerovat a dopouštět, aby se dělo zvířatům i v rámci zákona, protože tady sice máme teda zákon na ochranu zvířat proti týrání, a to vlastně jenom jako posvěcuje to týrání, jenom ho udržuje v nějakých úplně směšných jako hranicích, které se i tak překračují teda jako z naší zkušenosti, protože máme záběry i ze skrytých kamer a víme, co se děje v chovech, když se nikdo vlastně nedívá, když jsou tam ty zaměstnanci sami s těma zvířatama. A co se teda děje, když se nikdo nedívá? Různé věci, no, třeba mlátí s těma zvířatama, třeba malý prasátko, který se jim nehodí do chovu, tak s ním prostě hodí o zem nebo ohražení ho zabijou tímhle způsobem. S kuřátkama to stejný, když nějaký prostě nemůže a oni ví, že z něj nebudou mít peníze, tak máme i zkušenost, že jsme našli živý v popelnici, takže bylo jako polomrtvý, takže ho ten zaměstnanec hodil do popelnice na ty ostatní mrtví a nechal ho tam, což se naštěstí se nám ho podařilo zachránit, že jsme ho fakt hned odvezli na veterinu a žilo s náma rok. Co se ještě děje? Mlácení zvířat, kráv, tyčema. Nepadá mě nedávno zrovna, jsme vlastně dostali nahrávky případu, kdy zaměstnanci odtáhli telátko, který mělo nějaký zdravotní problémy, tak ho odtáhli do takového kafilérního boxu, což pro kravičky vlastně je taková jako bouda, a tam ho nechali pomalu umírat, 2 dny tam umíralo na zemi vlastně a našel ho tam nějaký náhodný kolem jdoucí, který tam šel do lesa na houby, tak si všimnul, že tam prostě jako někdo žije, takže vlastně se jich zbavují tímhletím způsobem. A to je vlastně, o čem mluvíme, tak to je jakoby ta hrůznost ještě jako mimo ten zákon, ale i to, co je v souladu se zákonem, tak je vlastně jako strašlivý. Jsou povolený mrzačení zvířat, prasátkům se upalují ocásky, štípou se jim zuby, kastrují se zaživa bez anestetik, i když to možná v zákoně tak by mělo být. A kravičky jsou odrohovány, to znamená, že jim vlastně kauterem elektrickým vypálej místo rohu 2 cm pod kůži, pak to krvácí. A to je v souladu se zákonem, tohle to všecko. A když si člověk představí, že by to třeba dělali ty dotyční psovi nebo kočce, tak si myslím, že by se to spoustě lidem jako nelíbilo a že by proti tomu byly třeba nějaké jako výraznější protesty. Ale to, že se to děje zvířatům, který jako se konzumují, tak to vlastně tolik nevadí. Mimochodem, to je zajímavé, to, co jste teďka říkala, protože my jsme takový, jako Češi, jsou takový národ pejskařů, abych řekl dneska už i kočkařů a vůbec jako těch zvířat a veterina obecně, to je jako řekněme velký biznes, pokud to tak můžu říct, takže když jdete na veterinu se svým zvířátkem, tak většina lidí jako se velmi jako detailně stará o tom, bylo dobře, mělo očkování, všechno se jako postarají a při každé nějaké jako chvíli tam jdou se o něčem poradit.
Ale to, co vy popisujete, je zajímavé, že pak je jako velká sada zvířat, kterou my jako v normálním životě vůbec nevnímáme, že to vajíčko, co si tam vyklepnu do těsta na palačinky, tak vlastně prožilo takový život třeba. Nebo že ten řízek, který si ti lidé dávají k tomu nedělnímu obědu, tak možná má tuhletu historii za sebou. A je vlastně ze zvířete, pokud se jedná o prase, který je inteligentnější než pes, podle výzkumu, takže jako je to vlastně zajímavé se nad tím zamyslet. V některých zemích zase jedí psi a prasata nejedí, takže to je takové nějaké kulturní nastavení. Až jak jste zmínil s tou veterinou, tak mě vlastně napadlo, že když jsme měli první zachráněné slepice, o který jsme se starali, tak nějaká byla nemocná, tak Míša obvolávala veteriny a vlastně většina těch veterin nám poradila, ať ji usekneme hlavu a uděláme z ní polívku. Že jako nechtěli přistoupit na to, že by se mělo takovému zvířeti, který je inteligentní a každý jiný pták, pomoct. Přitom, kdybyste volali, že máte problém se psem a s kočkou, tak vám neřeknu, ať mu useknete hlavu. Nebo s nějakým exotickým ptákem. No. Ale pak jsme našli naštěstí paní doktorku, která nám pomáhala. Ale není to vlastně úplně standardem, že by chtěli pomáhat těmto zvířatům. Možná by bylo dobré zmínit tu jméno té vaší organizace, aby to tady znělo, aby lidé si to třeba případně mohli najít, pokud je to zajímá. Tak jméno naší organizace je Zvířata nejíme. Máme webové stránky zvířatanejíme.cz, Facebook, Instagram, takže si nás tam můžou vyhledat a zjistit to, co děláme. A tak jak o tom mluvíte, tak mě už to jako vede se zeptat k jedné věci. Jo. Tak vy jste prožili s pozorováním těch chovů jako dramatické zážitky. Jak se vyvíjí společnost v rámci toho, když jste třeba začali a pokračujete teď, jestli třeba vnímáte větší reakce lidí, menší zájem, nezájem, anebo případně pokud se dívají lidi, kteří by vám třeba chtěli pomoct nebo se do toho nějak zapojit, co pro to tak jako můžeme udělat? V tomhle se někdy s Míšou rozcházíme. Já vidím, že se... Klidně se rozejděte. Z těch názorech. Že se to posunulo jako hodně. Za dobu, co já jsem začal být ten vegetarián, jsem se stal veganem. A teď tak jako ten posun je ohromný, už co se týká toho jídla i těch lidí, kteří se o tohle téma zajímají. I nám narůstají jako sociální sítě i reakce na to, co sdílíme. I když zveřejníme nějakou kauzu, tak o to mají zájem média, což dřív by se třeba podle mě nestalo tolik. Takže já vidím v tomhle posun. Zároveň mám trošku strach a obavy z toho, jak se to téma stává běžnější, že už to není pro ty lidi tak šokující, jako to bylo třeba před 2 lety. Takový mám z toho pocit. Já třeba je to jinak. Takže... Že se na to jako zvyknou a nebudou pak chtít nic. Mně přijde, že už jsou zvyklí, že už ty záběry znají, že vlastně už je mají nakoukaný natolik, že buď přesně před něma zavřou oči, nebo už ví, jak to chodí a mávnou nad tím rukou, protože chtějí žít šťastný život a nechtějí si připouštět, že svým způsobem života třeba někomu ubližují. Já v tom ještě vnímám jednu věc zásadní, trošku jako právě z pesimistického soudku, že vlastně každý rok se zvedá počet zvířat, které byly zabitý v rámci České republiky i z celosvětově, pravděpodobně tam to teda tolik nesleduju, ale tu Českou republiku, jo, a každý rok jich jakoby je zabito víc a víc, takže je sice dobrý, že nabídka v obchodech roste, že je větší výběr veganských produktů, že opravdu není vůbec žádný problém udělat si naprosto běžný jídlo a nahradit cokoliv, ale zvířat umírá čím dál tím víc. Takže vlastně jako na jednu stranu dobrý, ale nám jde primárně o ty životy, o záchranu těch životů a tam to vůbec jako pozitivní není. No. Myslím si, že minulej rok nebo předminulej rok to byl počet vlastně 143 milionů zvířat zabitých jenom v České republice za rok. A to na jatkách. A pak je spousta zvířat, které žijou v ekochovech, malochovech a to jsou další miliony zvířat. Pak jsou samozřejmě zvířata, které zabijí myslivci, jsou rybáři, kteří zabijí ryby. Zvířata v laboratořích. Zvířata v laboratořích, takže to potom naskáče do obrovského čísla, který vlastně ani není možný dohledat, protože třeba ty zvířata zabitý v domácích chovech nejsou evidovaný. Takže jich je ale opravdu velký jako množství na různých, tak různým jako v různých oblastech. To téma, to je tak široké. Já mě teďka jako napadá, že bychom možná měli normálně do toho kopnout i z pohledu třeba výživy, jo? Protože úplně jsem teďka jako slyšel, že někdo si říká, jak ale bez masa budeme jako žít, jo? Jak budeme žít zdravě. Jo? Jak budeme žít zdravě.
Tak jak teda žijete zdravě? To jsou luky spíš. Jo, a ještě důležitá věc, než tohle odpovíte. Tak to byl ten váš rozpor? Rozpor byl v tom, že Luky vnímá ten vývoj pozitivně, veganství, jo, nebo spíš negativně. Zvířat, a já spíš jako negativně, no. Ale možná i rozpor ohledně toho jídla, že já mám radši zdravější verze jídla a Míša má radši smažený verze jídla. Takže počkat, toto tady my chceme ale slyšet. Takže oba dva jste vegani, ale tohle je vegan s pánví s olejem a tohle je vegan, co je na páře? Co se snaží, no třeba místo smažení si upíct tu věc. No, řekl jste to hezky, v podstatě to taky jenom. No, protože já nevím, s čem máte problém, ale třeba takový jako veganský smažák je vynikající věc přece, ne? Jako já to teda nikdy jako nejet, ale jakože... Je to skvělý, já to mám rád, mě to chutná, ale chtěl bych být hodnej i na to svoje tělo. A cítím, že když si dám takovouhle věc, tak je mi pak těžko a není mi příjemně, takže... 200 kliků to spraví. Právě, já do toho se donutit, to je těžší. Ale jakoby vegansky se dá jíst zdravě i nezdravě. Je to asi jako u každého jídla. Můžete si prostě vybrat, jestli... Ale celkově si myslím, že veganství je zdravější než konvenční strava, ta česká třeba, která je založena na knedlicích a smaženým a nevím, na čem omáčkách. No, ale můžete si vybrat. Co my jíme konkrétně? Hodně luštěnin. Zeleniny. Teď už odpovídáte na tu zdravou stravu. Jo. Veganskou. Dobře. Ale... No, protože maminy budou říkat, že prostě bílkovina, nebo obecně lidi budou říkat, bílkovina je důležitá pro stavbu těla. Žijeme tady v časoprostoru, který je postavený na aminokyselině. Takže to jako tady hraje jako dvě roli při stavbě té hmoty. Tak jak tomu, jako, jak s tím jako zacházíte vy? Abyste byli zdraví, aby byly zdravé kosti, aby byly zdravé prostě celé tělo. My se spíš zabýváme tou etikou, takže tohle téma neřešíme natolik do hloubky, ale pokusíme se odpovědět co nejlíp. Jako podle různých organizací světových je veganská strava plnohodnotná a vhodná pro všechny, včetně matek, malých dětí, seniorů. Minek, takže tak to je. A bílkoviny nejsou vlastně vůbec problém, ty jsou jako obsaženy hodně v těch luštěninách, jsou vlastně i v pečivu, jsou vlastně jako ve spoustě potravin. Jediný problém, který bych doporučil všem veganům nebo všem lidem, kteří chtějí se na veganství dát, tak doplňujeme vitamin B12, který by měli teda z našich zdrojů doplňovat i lidé běžně se stravující, protože ho není obsaženo jako moc nikde. A B12 to bude v pivu, ne? Ne, tam je Bčko nějaký jiný, ale B12 tam myslím není. A to je vlastně vitamin, který... Je to vlastně... No řekni, to máš to na jazyku. Že vitamin B12 se přirozeně vyskytoval jakoby v půdě, že ho tvoří nějaký bakterie, že doufám, že to říkám správně. A tím vlastně, jak teď ta doba je taková, že se hodně všechno sterilizuje, myje a podobně, tak to člověk do sebe přirozeně do těla nedostává. A lidi konzumující zvířata, tak vlastně tu B12 dostávají skrz zvířata, kterým je přidávána do krmiva. Takže vlastně oni udělají ze zvířat prostředníky a tím dostanu do svého těla. My to doplňujeme kvůli tomu, že vlastně jakoby nejdeme přes to prostředník, ale jdeme si rovnou pro ten vitamin, takže jenom ta jediná věc. No. A vy jste i zmínil ty matky, my máme syna 10měsíčního a já jsem vlastně celý těhotenství strávila na veganský stravě, on je vegan teďkon, protože už normálně jako baští, takže to opravdu není vůbec problém, je zdravý, je v pořádku, takže dodržovat tu veganskou stravu je opravdu dobrý v každém věku a jak říkal Luky, přes tu výživu nejsme úplně odborníci, ale jestli můžeme doporučit stránky, třeba oni se jmenují Česká veganská společnost. Provek se jmenují. Provek. Tak ty se hodně zabývají výživou, takže tam opravdu člověk se dozví úplně všechno, jak si postavit ten talíř tak, aby byl vyvážený a zdravý. Jo. A já myslím, že určitě nemusíme být úplně odborníky, ale ono myslím, že je fajn si poslechnout lidi, kteří to reálně žijou. Mm-hmm. Že prostě, jo, to setkání s někým, kdo prostě takhle jako opravdu jako reálně jede, tak je prostě určitě dobře, že jsou to jako zkušenosti. Ale ještě můžu dodat, tak my zrovna nejsme žádní svalovci, ale normálně je spoustu jako profesionálních sportovců, kulturistů na veganské stravě a vyhrávají závody, soutěže. Teď natáčíme dokument o náctiletých aktivistech právě, protože to je takový jako zajímavý
vlastně zajímavý je v České republice, že tady máme strašně moc mladistvých, kteří bojují za osvobození zvířat, což i ve světě není úplně běžný. A tak jsme se o nich rozhodli natočit dokument a máme tam jednoho kluka, Tomáše, a ten tomu je 15, nebo bude mu 15 teďkon, a chodí do posilovny několikrát týdně a opravdu svalovou hmotu má obrovskou. Takže jako není problém ani na tom jako nabít těch svalů na veganské stravě. Mm-hmm. No. Tak jestli nás poslouchají nějací kulturisti, tak, no, tak vyzkoušet. Teď můžu jako vyzkoušet. Mm-hmm. Já myslím, že to je důležité odpovídat vlastně k tomu tématu obecně zvířat a vlastně masa obecně. Tak určitě i tyhle ty všechny témata, protože já myslím, že lidi se k těm informacím dostávají, ale myslím si, že je dobrý jako zvědomit ty souvislosti, které se v tom jako můžou dít. No a teď jenom... Když jste mluvila o té pesimistické poloze, mm-hmm. to znamená, že jako vnímáte, že lidi jsou, jako myslíte, že, jako, že jsou více necitliví vůči tomu tématu? Že vnímáte, že se to... To si úplně nemyslím. Já si myslím, že ta citlivost docela, že se to v lidech jako probouzí, ale spíš to číslo těch zabitých zvířat, že vlastně asi ta konzumace teda je větší. Prostě lidi jako... Protože vy jste říkali, je větší nabídka v obchodech, no? Více lidí to oslovuje, více lidí to praktikuje, ale zároveň jako roste počet těch zvířat, které jsou zabití, tak to by znamenalo, že by rostla jako dramaticky populace. V České republice tak jako nebude určitě. Já nevím, já vůbec vlastně nevím, jako jak to logicky vysvětlit. No. Možná to může být i tím, že se zvýšil počet zabitých ptáků, kteří jsou menší zvířata než třeba kráva nebo prase, uh-huh. kterých se zase jako zabíjí méně než dřív, o hodně, takže možná jako... Ten počet je sice vyšší, ale kdyby se to spočítalo na tuny, když to řeknu tak hnusně, tak by to možná bylo vlastně podobný nebo nižší. A co roste určitě, tak je jako plýtvání potravinama obecně. A myslím si, že masa nevýjímaje, takže my jsme se tady bavili, já to číslo jako neručím, ale jsou to miliony kusů zabitých prasat, které se ročně v Evropské unii prostě vyhodí, protože se nespotřebujou. Tak a to si myslím, že se týká úplně všech produktů jako takových. Takže myslím si, že asi se můžeme klidně bavit od toho začátku, aby jsme se podívali do těch ledniček a naučili se jako vlastně být odpovědní vůči všem produktům, nejenom vůči zvířatům, ale i vůči těm rostlinám, aby jsme spotřebovávali to, co prostě zvládneme. Teď je pro mě otázka, když popisujete ten vývoj, tak řekněme, že přibývá více veganů nebo lidí, které to stravování zajímá. Jakým způsobem se třeba do takovýchhle aktivit, i když třeba na to nejsou tak jako zarytí jako vy v tomhletom směru, nevím, jestli jste zarytí, tak jak se můžu jako zapojit? No, pokud by vyloženě šlo o nějaké jako aktivistické zapojení, tak jsou tady v České republice organizace, které pořádají nějaký jako venkovní akce. Myslel jste to takhle, jakože... No, ale třeba s váma, jestli vás můžu jako lidi zkontaktovat, jestli potřebujete pomoc nebo něco. Je, my potřebujeme pomoc, spoustu pomoci. Takže nám se určitě můžou lidi ozvat, no, ale on vlastně, můžou se přidat k nám. My máme určitě nějaké jako aktivity, které bychom mohli takhle jako delegovat, rozdělit, ale potom člověk, který, myslím si, že je důležitý si jako říct, co člověka baví, v čem je dobrý, protože to může být například, já nevím, stříhání videí nebo malba, může se člověk jakoby vyjadřovat vlastně uměním nějakým způsobem, nebo je tady vlastně v České republice taky jeden veganský autor, který měl tuším před 2 rokama výstavu, kde právě zobrazoval zvířata na jatkách. Takže vlastně si jakoby říct, co v běžném životě mi jde, co mě baví, a aplikovat do toho to veganství, nebo to, ty zvířata. Takže je to různý. Nebo dají se překládat knížky například, nebo psát články. Je toho obrovská spousta, no. Myslíte, že vaše síla v rámci tohoto tématu jako roste tak, abyste se jednoho dne třeba dostali někde až na úroveň, já nevím, legislativního procesu, anebo jako přímé komunikace třeba s ministerstvem zemědělství a tak dál? Máte takovou ambici, nebo lze to nějak jako dosáhnout podle vás? Záleží, jaké jsou ambice tady těch ministrů zemědělství a podobně. No. My s nimi v nějaké komunikaci jsme byli, protože zveřejňujeme často záběry, co se děje před jatky ze skrytých kamer, který, když se podaří
pořídit, tak jsou vždy vlastně překračování hranice zákona, takže my jako o sobě víme. My vlastně usilujeme o to, aby byly kamery, online kamerový systém na všech jatkách, aby lidi mohli vidět, jak je se zvířaty zacházeno, když jdou do jatek. Takže máme na to petici, kterou lidé můžou podepsat, najdou ji také na našich stránkách. Naším cílem největším je spíš apelovat na tu veřejnost, protože si myslíme, že pokud veřejnost bude chtít změnu, tak už ji ti politici udělají sami. No, že ta legislativní oblast úplně není v rámci naší. To by musel se zavádět zákon na prostě jako ukončení zotročování zvířat. Pak jo, ale takový ty postupný změny, toho úplně nejsme jako, není to naše cesta. A jak Míša říkala, že to je víc vlastně organizací, kam se můžou lidi přidat, tak vlastně my jsme spíš taková ta etická, která jsme trošku ostřejší, trošku ukazujeme víc tu realitu, pak tu jsou jiné organizace, kteří jsou zaměření spíš zase na to právo, některý zase na tu výživu, takže jsem vlastně rád, že se tak jako vlastně doplňujeme a snažíme se složit to pucle dohromady a udělat tu změnu velkou. Hmm. Mimochodem, jenom to jsme zapomněli, máte na sobě trika, kde vlastně je napsáno svědectví, tak to se vlastně týká i toho vašeho projektu, že jo? Ano, svědectví je vlastně dokumentární film, který jsme tvořili 3 roky ještě s dalšími lidmi a vlastně sbírali jsme záběry z českých chovů, velkochovů, malochovů, domácích chovů i biochovů a vytvořili jsme z toho 2hodinový dokumentární film, který namluvil Petr Vachler, který ho možná tady vaši sledující můžou znát. Znají určitě. Takže za to jsme mu moc vděční, protože nám pomohl i s finalizací toho filmu u nich ve studiu. Takže taky doporučujeme lidem, ať se na něj podívají. Jde se na něj podívat na stránkách sledujsvědectví.cz anebo je dostupný teď i na Voju třeba a různých jiných platformách. A snažili jsme se tam ukázat způsob života a smrti všech těch zvířat, které se u nás zabíjí, takže jsou tam opravdu všichni, jsou tam králíci, slepičky, kuřátka, prasátka, kravičky, ovce, kozy, králíci. A teď mi třeba napadlo, to vždycky mi vyjede ten obraz, jako se mi vrátí, je třeba i na křepelky, je to tam trošku zaměřený a vlastně je legální, asi je to legální, že jo? Normální, nebo je to normální metoda, kterou teda chovatelé křepelek používají, neříkám, že všichni, ale zabíjí je tak, že jim ustřihnou hlavu nůžkama na papír třeba. A to tam je taky natočený. A to vlastně pak, nevím, co na to chcete říct, nebo co si o tom myslet. Je to hodně těžký téma. No, takže jsou tam vlastně záběry takhle pořízený ze skrytých kamer. Jsou tam i záběry, které pořídili lidi, kteří byli zaměstnaní, normálně zaměstnanci těch chovů nebo jatek. A plus jsou tam záběry, které teda se jako pořídili cestou, že se vniklo do těch chovů v podstatě, no. A na závěr se snažíme být trošku pozitivnější a jsou tam nějací naši známí nebo jako jsou tam vegani, kteří jsou v něčem úspěšní, zajímaví nebo se starají o zvířata na azylových farmách a ti tam jako vnáší to pozitivno, že ukazují, že to veganství je vlastně super a že ho může žít každý. No, jsme tady v kultuře, kde to maso má nějakou svoji, řekněme, opravdu velmi dlouholetou tradici a rozumím tomu, že asi je potřeba hodně upozorňovat na tyhle ty věci a je to moc jako dobře. Jo? Jenom rozumím té tradici hluboké, které tady vlastně rodiny jako prožívají obecně, z generace na generaci se přenáší. A tak si myslím, že je možná i dobře, že jsme se bavili tady chviličku o tom, jak vlastně žijete, jako jak žije vlastně vegan, jo? Protože já se vsadím, že spousta lidí si to vlastně jako říká, co to vlastně jako je, to je jako nějaký vegetarián. No. A neuvědomují si možná často, že ten vegan je ještě o ten stupeň dál, že vlastně, tak jak jste to hezky řekl, že vlastně nejde ani po té mléčné dráze těch produktů z toho mléka a z vajec a takovýchhle věcí. Tak možná i tohle to jako doplňte jenom, aby si to lidi zvědomili, protože víte, co nám spoustu témat v životě tak jenom jako jede a člověk si řekne, já vlastně vím, co to je a já vlastně jako možná úplně nevím.
Tak vegetarián je člověk, který nejí zvířata pouze, a vegan je člověk, který nejí ani mléčné produkty, vejce, med, to je asi všechno z těch potravin. A mě na tom právě přijde třeba jako zajímavý, že vlastně vegetariánem se člověk stává taky z velkého procenta asi kvůli tomu, že nechce způsobovat jakoby bolest a smrt zvířatům, ale v podstatě, když nepřestane jíst ani to mléko a vejce, tak ho jako nadále způsobuje a ještě vlastně jako v tom módu, že ty zvířata jsou, ty, které jsou držené v chovech kvůli mléku a vejcím, tak jsou tam často daleko déle než ty zvířata, které jsou tam kvůli svalovině. Takže vlastně ty zvířata jsou úplně vyždímaný a na konci toho vyždímání ještě jako navíc teda zemřou na těch jatkách. Takže si myslím, že vlastně pokud člověk opravdu chce zvířata nějak netrýznit, nepodporovat to týrání, takže to veganství vlastně je v podstatě jako jediný způsob, protože i v rámci toho mléčního průmyslu i vaječního průmyslu, tak jako to utrpení je obrovský. Víte, co je zajímavé? A to mě teďka jede jako fakt spoustu témat. Jo? A jsem se poprvé setkal v životě, když nám umřel pes, a jel jsem do krematoria pro zvířata. Tak tam jsem byl poprvé konfrontovaný s tím, jak moc lidé vymysleli způsobu, co pro ty mrtvé zvířata ještě dokážete jako udělat. Jo? Od nějakých otisků, videa z kremace, všechno možné můžete zaplatit, všechno možné. Ale tuhle linii, co máme na talíři a jakou to má jako historii a průběh, se vlastně jako vůbec neuvědomujeme. Možná. A tak mě jenom jako znělo teď v hlavě, že je spousta lidí, kteří říkají, že by chtěli něco pro planetu udělat, a vlastně neví co, tak já třeba někdy jako říkám, tak pojďte uklidit si na vlastním dvoře. Mm-hmm. Tak to uděláte pro planetu jako hodně. A tohle ale můžeme udělat vlastně úplně všichni. Mm-hmm. Teď jenom napadlo, že vlastně tohle je něco, že jestli někdo chce nějak pomoct a neví jak, tak tohle může udělat hned teď. Vlastně nemusí na nic čekat. Mm-hmm. To jste řekl moc hezky, no. A mě to fakt pomohlo i jako, že se dokážu líp sám sobě podívat do očí. Pokud si uvědomím všechny tyhle věci, které zatím jsou, vím, že spousta lidí si to neuvědomí, nechce uvědomit a nemám to nikomu za zlý, ale mě to taky pomohlo, no. No, protože většinu života jsme taky jedli zvířata, my jsme jako nebyli vegani od narození, takže ta změna potom přišla postupně. Takže veganství je o té jako nekonzumaci zvířat, ale zároveň je to o tom, že člověk nepoužívá kosmetické prostředky. Třeba dneska právě jsme nebo Luky spíš, měl být přepudrován a odmítli jsme to, protože vlastně nevíme to složení konkrétního produktu a u té kosmetiky jsou takové jako dvě věci, na které si člověk jako nemusí, ale když chce žít jako eticky, tak dává pozor a je to jednak složení, aby bylo veganský a druhá věc je, aby nebylo testované na zvířatech. Potom oblečení, na to jste se nás vlastně jaký ptal, tak vlastně vegani nenosí kůži, kožešiny, hedvábí, perly, kašmír, to jsou vlastně jakýkoliv textíle, který pochází ze zvířat. Pak je tam ten med, nekonzumujeme med, protože to vlastně to, jak člověk zachází se včelama kvůli tomu, aby získával med, je taky jako neetický. Vegani nechodí do zoologických zahrad ani do cirkusů, protože tam vlastně zase je jako jiná rovina, je to vlastně zábava založená na tom, že někoho vytrhnete z jeho přirozeného prostředí a zavřete ho do nějaký ubikace, skla nebo za mříže a lidi se na ní chodí koukat, je to strašně, strašně smutný, takže ani tohle to vegani vlastně nenavštěvují takovýhle zařízení. Já přemýšlím o tom medu. Mhm. Zůstal jsem viset, přiznávám se, zůstal jsem viset v tom medu. Když takový jako včelař, teď já to jen rozvinu, když takový včelař, ten někde u lesa má ty svoje včely, oni si tam krásně bzučí, žijou, lítají si po té krajině, pak teda jde o to teda, že jim odebere ty plástve a to, že je teda celou dobu jako krmí, přikrmuje, stará se o ně, léčí je, to se nepočítá?
No to je právě ono, že to lidi často říkají s ostatníma zvířatama, že vlastně já těm slepičkám, těm prasátkům jim dopřeju, já jim dám najíst, můžou běhat ty včely, že jo, taky, že se o ně jako nějakým způsobem teda stará. Jenomže to je vlastně jako stav, ke kterému ty zvířata se neměly jako šanci vyjádřit. Oni třeba vůbec jako nestojí o tu vaší péči, oni by radši byli svobodní. A vy se vlastně jako držíte někde a říkáte, já ti dávám najíst, tak ty mi za to dáváš, ty to vlastně přirozený, ale ty zvířata neměly jako možnost vlastně se k tomu uspořádání jako vyjádřit. A s těma včelama tam vlastně jde hlavně především o to, že ten med, který jim braný, tak je nahrazovaný třeba takhle. Včely primárně tvoří med kvůli tomu, aby měli zásoby na zimu, aby přežili zimu. Lidé jim ten med vezmou a nahradí to cukrem s vodou, což není tak výživný. Mnohdy ty včely tu zimu ani nepřežijou kvůli tomu, že mají tuhle tu náhradu. Další věc je, že když chtějí se dostat k tomu medu, tak často, ne všichni, ale často je vykuřujou, takže vlastně oni jim navádějí pocit, že protože včely v sobě mají jako mechanismus samozřejmě zachování života a největší nebezpečí pro včely v lese je oheň, požár. Takže oni je vlastně vykuřují tím dýmem, tím jim jako nasimulujou, že vlastně je požár a rychle opustí prostě úl, ve kterém oni bydlejí, to jejich domov. Takže vlastně tímhle tím způsobem je vyženou. Potom je tam takový jako hrozně zvláštní obchodování s včelýma královnama, který ty chovatele si třeba posílají v takové jako malinkatý krabičce poštou. Takže vlastně je jako do krabičky, do obálky se zavře královna, plus k tomu nějaký dělnice asi, nevím, jestli to správně názvou, a posílají si je takhle poštou. Potom třeba trubce, tak ty zase inseminujou, což jako je úplně jako bláznivý. No, takže tam jako je spoustu odvětví, ve kterých vlastně ty lidi taky se k ním nechovají vůbec uctivě a eticky. Mm-hmm. Jo, já se na to ptám, protože vlastně, když mluvíte o etice, tak je možná dobrý, aby jsme to rozvinuli, co všechno to vlastně jako obsahuje, aby lidi vlastně viděli, co všechno to vlastně jako má za souvislosti, jo? Že my si to opravdu někdy úplně dobře neuvědomujeme. My se snažíme neživit vlastně myšlenku toho, že jakkoliv využívat zvířata lidmi je v pořádku nebo nutné. Vlastně žijeme v tak moderní a civilizované době, že si myslím, že vůbec nechme zvířata žít jejich životy, nemnožme je dál, nepodporujme utrpení na nich a buďme soucitní. Teď nevím, jestli se nebudu mýlit, jo, ale jestli si to správně pamatuju, svého času jsem četl něco o ozonových dírách a tam dokonce zmiňovali, že ty velkochovy, například, myslím, že na Novém Zélandu, obrovské stáda ovcí a tak dál, že vlastně mají jako enormní podíl na růstu těch ozonových děr. Doufám, že teda teďka jsem neřekl něco, co potom nějaký vědec řekne, co to tam jako plácáš, ale ono by to vlastně potom podporovalo to, co říkáte vy, že nekonzumací masa se logicky smrskne, ta populace těch zvířat na přirozenost a tím pádem nějaký kousek zase tady téhleté věci je zase vyřešená. Živočišná výroba celkově je jedním z nejvíce znečišťovatelů planety. Nevím teď ty procenta, ale říká se snad, že jako víc než třeba veškerá doprava na světě. Zatěžuje životní prostředí. Plus třeba jste zmínil Nový Zéland, tak kdyby někdo chtěl, tak je na YouTube, myslím, dokument Milk, se to jmenuje, jako mléko. A tam jsou neskutečně prý znečištěný potoky a řeky kvůli nadměrné produkci právě krav, který se tam pasou volně, takže to působí, že se mají hezky, ale vlastně zároveň neskutečně ničí tu přirozenou krajinu tam. To je zajímavé. Tohle téma mohli bychom vlastně rozpracovávat kam všude, to v tom jako životě jako šahá. Určitě, no. Když teď někdo si prostě říká dobře, tak já do toho půjdu. Já to teda ustřihnu, přestanu to dělat, nebudu jíst maso, nebudu jíst mléčné výrobky, stanu se teda veganem. Dejte pár tipů, aby si ti lidi jako ten přechod jako ulehčili. Mm-hmm. Jo, jako takové to, aby nenarazili hned, jakože je to těžký, složitý, špatně se mi to, já nevím, schání, kupuje. To si snad už podle mě dneska ani nemůže možný být, ne? Že to je vlastně všude. Já si možná bych řekla, že ten přechod pro někoho nebude úplně jako jednoduchý. Já jsem to tak taky měla, že mi trvalo nějakou dobu, než jsem si na to zvykla a že je to asi jako v pořádku, že to je jakoby nějaký proces. Ne každému to jde ze dne na den. A typy,
bude to nějakou dobu trvat, než se člověk třeba zorientuje v obchodě, jaký potraviny, protože samozřejmě jsou sekce, kde jsou jako veganské potraviny, teď už je to super, to když my jsme začínali, tak nic takového nebylo, takže teď už člověk jde do té své uličky, ale potom taky spousta potravin, které jsou náhodně veganský, takže člověk si potom už jakoby tak zmapuje, že tuhle tu sušenku, ta je dobrá, tamhle, nevím, tenhle ten rohlík prostě je dobrý. Takže vlastně jakoby to chce nějaký zkoumání. Myslím si, že je dobrý do toho jít s takovým jako nadšením, že jde člověk jako objevovat nový vody. Takže tip je teda být jako trpělivej a zmapovat si ty obchody, kam třeba člověk jako chodí, kde, co má blízko. Je spoustu stránek na Facebooku, které vlastně dávají tipy na to, co jíst, nebo přesně na ty náhodné potraviny třeba, nebo spoustu receptů. Vlastně teď si můžete do Google zadat svíčková vegan a vyjede vám několik druhů receptů s návodama, jak si ji můžete připravit. Cokoliv vlastně zadat do Google své oblíbené jídlo a dát za to slovo vegan a vyjede to ve veganské verzi, takže to vůbec jako není těžký připravit. No, A důležitá věc, a to mě teď jako napadlo, dejte tipy lidem na to, jak se potom vegan cítí. Protože lidi řeší, já nevím, váhu, kvalitu pleti. Teď jenom jako si vymýšlím, jo, jenom co všechno může člověk jako řešit. Tak jak se potom jako veganovi třeba upravuje, jo, jako vůbec jako fyzický jako stav těla třeba. Asi to může být individuální hodně, ale mě se třeba zlepšila na veganství hodně pleť. Když jim jako vegan zdravě, tak je těžší přibrat, si myslím, jako být obézní. Nemyslím na svalové hmotě, když se zase člověk se zaměří na to, aby měl svaly, tak jí prostě potraviny, z kterých rostou víc svaly. A ty se cítila jak? No, u mě jako největší roli hrála asi jako ta mentální rozpoložení nebo takovej ten pocit, že jsem se zbavila té viny. Protože já, když jsem přišla do kontaktu poprvé se záběrama zvířat, tak jsem se cítila úplně strašně, jako že tohle se děje kvůli mně a byla jsem z toho úplně paralyzovaná vlastně a strašně nešťastná a byla to tak jako velká síla. A potom, když jsem přestala konzumovat, tak vlastně mi bylo dobře skrz jakoby ten... tak jako uvnitř prostě, no. Tak, že jsem se cítila lehčí a cítila jsem, že teda ta vina odešla. Takže pro mě to bylo z tohohle hlediska, z toho jako na fyzičnu, nejsem si úplně jistá, je to už jako několik let, takže nedokážu říct, ale jo, člověk je určitě míň unavený, protože trávení těch zvířecích částí samozřejmě zatíží organismus víc, takže je člověk, i to vlastně potvrzují sportovci tohlensto. Když jsme dělali do svědectví právě rozhovor z několika z nich, tak říkali, že jsou jakoby rychlejší, mají rychlejší pohyby, rychlejší reakce, ano, regeneraci taky, ano, rychlejší. A no, takže vlastně těch benefitů je spousta. Ale ještě, než jsme začali dělat ten rozhovor, tak se zmínil zajímavou věc, nebo jsme to nerozebrali ani, ale ten vliv toho okolí je hrozně důležitý. Takže pokud, že si dokážu představit, že pokud třeba nějaká mladší holka, kluk na vesnici v konvenční rodině se rozhodnou, že chtějí být vegany, tak to pro ně musí být hodně těžký. Jakože ta rodina je nejspíš nepodpoří ani kamarádi, jsou často terčem výsměchu. Takže těmto lidem bych asi doporučil, ať se klidně obrátí na nás nebo do nějakých těch veganských skupin, kde najdou spřátelené duše, kteří jim pomůžou tohle překonat. A já bych možná ještě dodal, jako moje vlastní životní zkušenost, ve chvíli, kdy člověk se pro cokoliv jako rozhodne a nějakým směrem vyjde, tak se mu nějak jako otevřou oči tím směrem a začne tam ty spřízněné duše vidět. Tak možná, jestli někdo se tam rozhodl právě být jako veganem, tak já věřím, že velmi rychle zjistí, že ve svém okolí jich má možná spoustu. Jo, to je pravda, no. No tak pojďme na závěr něco jako super pozitivního. Dneska je takový jako super den, tak co dáme? No, hlavně člověk ušetří životy. Jako člověk ve svém životě vlastně může najednou udělat jako obrovský dobro pro zvířata, může pomoci spoustu bytostem jenom tím, že nahradí nebo že půjde do jiného regálu v obchodě. To je prostě úplně úžasný. Má úžasnou moc každý člověk v tomhle tom. Pomůže tím planetě, vlastně i sám sobě z velké části. Víte co, to je ale úplně skvělý. Tak jste to řekli, ale to mi tam rezonuje úplně jako šíleně, to, co jste tam říkala. Vlastně my máme všichni tu moc. Pokud chcem, tak teď hned se to dá změnit. A není to až tak náročný, no.
Je to super. No tak děkujeme moc, vážení diváci, že jste si poslechli a viděli tohleto téma. A já jsem moc rád, že jsme vás mohli přivítat ve studiu a moc jsem vděčný, že jsou takový lidé jako vy, kteří po takových věcech jdou a opravdu se snaží. A ať vám vydrží síla, entuziasmus a ať se vám v životě moc daří. Děkujeme. Děkujeme moc a děkujeme za pozvání. Moc děkujeme.